jsem v televizi, sakra, teda lidičky, ze mě snad bude hvězda. Co pak víš o Drewu? Teda, měla skvělý zadek, páni, to byla prdel. A znal jste dobře oběť? To jo. Teda zpočátku, pak začala o nějaký žalobě, tak jsem jí vytáhl jazyk ze zadku a šel. Jaká byla vaše poslední slova? Parej, děvko, běž!